Vysočina, ole! Počítá se, no, ale je to ono drzový mostík do další práce samozřejmě. Že si zvedeme, jaká ta situace a hlavně na tom jirisku. Bylo to jako šťastí, výkon, dali jsme rychlý gol. Situace za to se nám vrátilo, to místo tak, jak to bylo s Plzněm doma, tak se nám to vrátilo teda ze Slavy. Jako z Hrotovi mal druhý počas, co společně Slavě byl na balóně výborná. O to je to vlastnější. A báli jste se trošku, že jste delegoval ten tý desátý minutě, že ten zápas je ještě hodně, hodně dlouhý? Hodně, hodně dlouhý. Přesně tak. Jako, samozřejmě, že jsme zvykli takto dát skoro gól. Samozřejmě, na druhé straně, ten prvé počasí máme výborné. Já jsem se skoro báli toho druhého počasu. Samozřejmě se to potvrdilo, že to bylo jako, to byla vojna od nás. To jsme odkopávali suši. Tam jste si pěkně zachytal ve druhém poločase, který nakonec byl ten asi nejtěžší. Už power z dálky, nebo? Pepa, výbor, no, já jsem to ani neviděl, já jsem to nějak máchal rukou, jsem se ani poradně nehodil. Takže za šťastím jsem to chytil. Taky dlouho chytat proti Škodovi, jeden z lepších střelců. Tam se mu stáhnul jeden centr vlastně z hlavy. No, tak já jsem byl zvyknutý ještě s ním hrát, když na stopera. Takže my jsme si rozuměli v Slavii, takže my máme Škodu dlouhodobo preferujeme a jeden z nejlepších českých věčníků, takže bylo mi čas od němu. A on vlastně trenér sedí v Šelově hlavě, tak říkal, že hlava měla hodně zápasů na podzim dobře rozehraný a nedotáhla to. To je tak, právě ono. Tak je to ten způsob, jak to zvládat a jak dotáhnout? Nevím, či to bylo, že jsme se bali jako výsledku, že uspět. Někdy tak zvazuje nohy, že člověk dá gól a potom neví, jak se má zachovat v určitých situacích, ale musíme na tom pilovat stále. Teda jsme se nadechli spod dna a musíme prohládali. Pomohlo vám trošku i počasí? No samozřejmě. Počasí zahral nejdůležitější roh v tomto zápase. Protože tam už ta veškerá technika odchází. To asi jste viděli sami. Je to do role nový hlavské jedničky na očekávání? No tak, no, i hlavská jednička. Budeme robit všechno pro to, aby jsem tam zůstal a na to čekání, samozřejmě. Pavle, tak jste si teď krásně zakřičeli, to už dlouho nebylo. No tak, nepamatuju si, kde to bylo naposled, tak je to pěkný takhle, no, škoda, že to není každý týden. Nebo doufám, že to teď bude častěji než loni. Jaký to byl zápas? Asi náročný. No tak bych ani neřekl, že to bylo nějak extra fyzicky náročný. Prostě jako ten druhý poločas, klasický prostě zápas náš domácí tady s tím silným soupeřem. Dali jsme gól, pak jsme bránili a druhý poločas už to bylo taková prostě holomajzna, jsme kopali dopředu. Ale prostě ukopali jsme to, byli jsme zodpovědní vzadu a tři body se počítají. Vaše chvíle slávy hned v úvodu utkání, jak byste popsal situaci? Tak myslím, že to byla pěkná akce. Zub to nějak prostrčil na Davise za obranu a ten mi to tam taky nějak prostrčil a se štěstím mezi nohama jsem ho propálil, takže super. To jsem se nakonec zeptal se i vás, gol 10. minutě, neměl jste strach, že ten zápas bude ještě dlouhý, 80 minut další. No, tak já osobně jsem si říkal, že 1-0 to bude jako hodně těžký ukopat, že musím hrát aspoň jeden gol ještě, ale tak vyšlo to tak, že jsme to ukopali. Nakolik vám pomohlo to počasí, protože předpokládám, že tu Slávy taky asi trošku otukalo, že to nemohla hrát taky nějaký kombinační fotbal. Tak nevím, no, tak to už jsou kdyby. Prostě počasí bylo, jaký bylo a teď už je to. Jak velká je to psychická spruha na úvod jara s takovým soupeřem tomu? No, tak je to velký pozbuzení pro nás. S takovým soupeřem 3 body pomůžou. Ale samozřejmě vyhráno nemáme, ještě těch vítězství musíme udělat spoustu a musíme na to navázat. Stihli se zaznamenat výhry Slovácka a Karviné? Ne, vůbec nevím. A co to říkáte, že všichni bodujete? Výhru Slovácka a Karviné, no tak já tohle nějak neberu, prostě pokud se chceme zachránit, tak musíme vyhrávat a jak budou hrát soupeři, na to si myslím, že je brzo koukat. Vám osobně se střelecky daří, i příklady, i to povede, tak je to taková ta forma, kterou byste rád podržel, kdyby taky jel? No tak kežby, tak jo, v přípravě se mi střelecky dařilo, jak říkáte. A tak teď jsem rád, že jsem to přenesl i do mistráku. Kdo vás čeká Plzeň, další asi těžký zápas? No tak je to tak, no prostě suverén ligy, ale jako nemáme se čeho bát, nebo především prohrajeme, ale jako určitě tam nepojedeme s poraženeckou náladou, prostě můžeme jenom překvapit. Co si můžete odnést z tohohle zápasu za pozitiva vzorem ke zbytku jara? Tak už na těch pár výjimek v tom prvním poločase tam hlavičkovali sami na malém vápně, tak si myslím, že jsme pak byli docela zodpovědní dozadu, takže
určitě pozitivní, že byla nula vzadu, protože jedině tak můžeme ty zápasy uhrávat, takže to ano. Jste naposled vlastně říkal, že jste nevíte, kde jste naposledy startoval, jste porazil Liberec, tenkrát to vedl pan Trpišovský, tak kdyby hrál častěji, měl častěji z kluby, tak pro vás se dobře aspoň, ne? Tak kdyby to pořád takhle dopadlo, tak jo, no. Ale myslím si, že dneska nehráli nějaký super fotbal, jak třeba tady hráli s tím Liberce. Čekal po vás trošku třeba Slavě, že hrál jenom na jednoho točení od začátku, že to nepustil hned takovou nějakou ofenzivní palbu na vás? Tak jsem tu Slavě v přípravě nějak nesledoval, takže mě to nějak ani nepřekvapilo. Zase tam měli tři střední záložníky šikovní, takže si nemyslím, jako, že by vyhráli na dva útočníky, že by to znamenalo, že vyhráli nějak ofenzivní. Nestoupili dobře do toho zápasu, kdy jsme si kromě takové jedné situace vlastně vytvořili pořádnou šanci a z první vlastně stejně jako v Ostravě a těch předcházejících zápasech vlastně z první akce soupeře, z první střely jsme inkasovali gól. To je situace, která nás vlastně trápí celou přípravu a to je, že nemáme nabraného podhrotového hráče soupeře při náběhu do vápna, který sám a dává gól. Se nám opakuje po několikátý, takže tím pádem mi hlava dobře do toho zápasu vstoupila, vstala se do vedení dobře. Měla takový lepší pohyb, my ty šance, které jsme si vytvořili první poločas, tak jsme neproměnili. A v tom druhém poločase se už hodně zhoršil terén a zhoršilo se počasí, v podstatě to byl takový boj na hřišti a spousta nakopávaných míčů a i když jsme si vytvořili nějaký tlak, tak jsme žádnou branku nedali a proto jsme v tom utkání neuspěli. Díky za úvodní hodnocení, prostor pro vaše dotazy. Honza Podroužek. Čelendro, jak bys tu situaci gólovou popsal ještě jednou skrz slovo, jak se teda vlastně v tom brání, tak se teda vlastně vymazat jako ten problém nedostatek? Já jsem to ještě neviděl, jsem viděl jenom v reálu tu první situaci, samozřejmě, že dal gól Dvořák, že to bylo po takovým rychlý narážice, ale my jsme už v přípravě dostali hodně gólů právě po takový křídel po vlastně průniku ze strany a kdy ten soupeř si toho hráče vlastně je prázdný. My jsme těch pozic měli za zápasem 10 a vždycky jsme trefili soupeře. Máme prostě problém s nabíráním těch hráčů, kdy koukáme po míči a ne po těch hráčích, kteří naběhají do vápna. Ale říkám, viděl jsem to fakt jenom v reálu v té jedné situaci, že jsem to neviděl ani na videu, jenom si pamatuju tu akci a samozřejmě, že dal gól Dvořák, na který jsme se měli napojovat ze středu zálohy a po případě ho předat stoperům a jsme se o tom bavili na přípravě a bohužel vlastně z této situace jsme za prohráli a za by to hodně učilo ráz tomu toho utkání. Musím to vzít prostě na sebe a tady hlavu mám rád, to nic proti hlavě, ale prostě jak se tady objevím, tak je to problém. Jsem tady po pátý, že jsem tady nevyhrál, že to musím vzít na sebe a je to takový prokletí. A jsem byl přesvědčený, že to zlomíme, protože jsme nic nepodcenili, toho soupeře jsme se rozebírali jeho hru, byli jsme tady na generálce, pracovali jsme i s videem z těch jeho zápasů, upozorňovali jsme se na jednotlivý hráče, buď se byli dobře připravený, nažavený, prostě všechno. Udělali jsme maximum a stejně to nestačilo, v podstatě s ostudou obrovskou ještě jsme nedali gól ani vlastně nevstřelený gól, takže říkám, musím to vzít na sebe, protože tohle je to pro mě zaklet. Bylo to hodně komplikovaný, co se týče toho konce, potom by se měl velký tlak, tak nepřipala si zoufala, je to v smyslu, že opravdu ten tlak byl velký, ale nepřicházely velký šance, nepřicházely střed na bránu. Já bych řekl, že nám odešly centry ze strany, protože jsme tam měli teď, já nevím, odhadem 20 centrů za druhý poločas dobrých pozic, když jsme si na tom těžkém terénu ukázali prostě tu situaci připravit, obehrát. A ty centry nám prostě nechodily, byly hrozně pomalý a buď to se sezbíral golman, nebo to bylo do souboje pro ty útočníky, to bylo těžký a sám nevím, čím to je, protože jsme tenhle týden vlastně dvakrát, ještě včera před zápasovým tréninku jsme se chtěli prosadit vlastně těma centrama i ze strany, hodně jsme tomu věnovali pozornosti, centry nám lítali a chodili nám, myslím si, že první poločas tam byly dobrý situace, kdy jsme to nikdy neproměnili a prostě druhý poločas, paradoxně, když jsme si ten tlak vytvořili, nastěhovali jsme tam hodně hráčů do pokutového území, kdy jsme v podstatě vystřídali
dvě rozestavení vlastně během toho zápasu, tak to se na konci měli hodně hráčů, tak ten balon prostě přišel nepřesný a tam si myslím, že tam byl největší problém dneska v té útoční fázi a to byly ty míče ze strany, které byly nekvalitní. Celý Komorev podnes. Můžu se ptát, nebyla třeba chyba, že jste nastoupili s jedním klasickým útočníkem, že jste třeba, protože vy jste říkali, že hráli odvážně s více útočníkama najednou vyhlavě před Milanem Školu. Tak já si myslím, že to nebyl ten problém, kvůli tomu ten gol jsme určitě nedostali a já si myslím, že Milan hrál výborně první poločas, dostal se do spousty šancí, my jsme měli spíš problém na můj vkus na těch stranách hřiště, jsme se málo prosazovali, ať už v kombinaci vždycky těch hráčů krajních, nebo a vůbec vlastně dneska ani v těch situacích jeden na jednoho. My jsme prostě chtěli do toho zápasu dobře vstoupit a přidat vlastně postupně dvě útočníka. A v podstatě, když to řeknu, jak jsme posledních 20 minut hráli de facto na 3 a ta hra byla ještě horší, jako jo, to nikdy není úplně o tom, ale spíš o té kvalitě. Myslím si, že tam byla spousta centrů prostě do vápna, kdy jsme byli nějaký nervózní prostě během toho zápasu, kdy jsme kazali vlastně věci, které jsme v těch předcházejících zápasech nekazali. Jenom do těch stranách hodně, tak jenom přece jenom znát, tam jsem se to vyhořila, že přece jenom jako na levý straně to vypadalo celkem živě, už na ty síky, s tím druhým to nepřipadlo. Je pravda, že na té pravé straně jsme se trošku hráli, protože jsme tam o poli času dělali změnu a na té pravé straně ta levá strana hrála tak, jak bychom si představovali, byla hodně aktivní a hodně aktivní. Bouře samozřejmě chybí, tak je to výborný hráč, je to reprezentant, ta hrál ve vynikající formě celou tu přípravu, ale prostě máme takový kádr, že bychom si s ním měli poradit, když nám vypadli Soukček a další prostě hráči, ale prostě ty hráči nám budou chybět celý jaro a vždycky v fotbale někdo chybí a si zase někdo postupně vypadne, tak prostě neměli by nás takovýhle absence rozhodit, ale je pravda, že ta levá strana dneska byla výrazně lepší než pravá. Ještě jedno jméno, když se ptala standardně, co vlastně hlasky odchovanec asi by neměl motivací problém proti hlavě, tak byla nějaká myšlenka třeba zkusit v tom zápase, nebo to nebylo dneska téma? Tak určitě to bylo téma, určitě by to téma bylo, ale my jsme tam reagovali na nějaké, spíš na ten styl hry, který byl, že v podstatě se za nějakých 30 minut zvrhlo v podstatě pro tak díky těm podmínkám, které byly, bylo zasněžení hřiště, tím se vlastně bylo vidět na obou stranách, ty hráči hodně podkluzovali, nemohli se zapřít a jsme spíš cítili větší šanci se prosadit po těch standardních situacích nebo po centrech, kterých tam bylo hodně, proto jsme volili vlastně druhý vysoký útočníka kolik to bylo 18 minut závěrečné, takže bohužel se může střídat jenom třikrát a jsme se tam šli dobrý hráči a pomohli tomu a kdyby mohli jsme z těch 6 vybrat 3 jenom. Nechci nějak u koho hodnotit to rozhodnutí, ale v 63. minutě si vám hodně zatrnulo při tom faulu brankáře Koláře. Daleko před vápnem, co jste si říkal? Tak já jsem byl klidný, protože já jsem viděl, že tam je Ondra Kudela, vlastně byl za ním v tu vlastně jistil ten balon, že by ho nějak jsem byl trošku klidnější. Nevím, jak to vypadalo, podle mě ho tam ten útočník šel chytře, že Ondra si myslím, že trefil, jak ten, nevím úplně, jestli tam až došlo k nějakému kontaktu. Takže ale jsem viděl, že Ondra byl zatím se vždycky nepříjemná situace. My jsme se i na videu připravovali na ty, věděli jsme, že Kaunix bude hrát nahoře a že bude chodit do těch náběhových situací, že je hlava po tom zisku. Vždycky to tak prostě je, že ten vždycky nějaký tým prostě zvolí nějakou taktiku nebo prostě způsob hry na to, aby bránil a pak se chodit rychle nahoru a má ty hlava na to má typy, Kaunix je na to výborný a se na to připravovali. Samozřejmě tady na tom terénu se to potom trošku všechno maže, ten zkus toho míče je prostě jiný a ten pohyb hráčů je jiný, takže já jsem si Ondra tam právě výborně zachránil dvě, tři situace v prvním poločase už, který z tohohle toho vznikly, jsme měli hodně hráčů vlastně nastěhovaných ve vápně, v momentě, kdy jsme centrovali, jak jsme měli nějakých 3 až 5 hráčů vždycky ve vápně v těch situacích a samozřejmě pak ještě ten balon občas vypadne k tomu soupeři, který myslím si, že dneska Urblík s Levinem měli dobrý pohyb a sbírali hodně odražených míčů a pak k těmhle situacím dojdou, jako, ale já si myslím, že Ondra tam byl včas a navíc ještě byl zajištěný. Pro právo, pane Zapíšovský, jak velký problém, může být taková ztráta na úvod ohledně naplnění nějakých vašich jarních cílů, vše asi druhý místo. Tak ztráta je to vždycky za jakýkoliv situace, každý utkání, který vlze prohrajete a pro mě je největší zklamání to, že jsme prostě nedali gól, jako to,
kterou, co jsem vezl, se nám to moc nestávalo, jakoby, a i s tou sílou, kterou máme, a to tak, jak ta ztráta, tak jsme nedali gól, tak je prostě komplikace, jak velká to uvidíme v tom dalším průběhu a na konci té soutěže. Každopádně, říkám, nejvíc ještě mrzí, ještě ta nula na tom střelných gólech. On zase hlásil ještě. Jo, chci se říct, kdyby mu stalo to už jen, ale tak já se zeptám spíš na Pavla Buku, jak to dneska bude hrál, ale s tím by třeba obecně ten střed dál. Tak já si myslím, že Pavel se bude hrál, že nějakých prvních 20 minut se trošičku hledal. Myslím si, že v druhém poločase to byl náš nejlepší hráč ve středu hřiště. Tím, že nám vypadl ještě Tomáš Souček, na který jsme vlastně stavili celou tu přípravu, který má velký vlastně akční rádius a operuje na velkém prostoru, tak vlastně Pavel je takový, i když ne stejný, samozřejmě hráč, typologicky to vůbec ještě hraje na trošku jiný pozici, ale obsáhne velký prostor, měl spoustu odražených míčů, že samozřejmě to první ligový start a některé ty souboje osobní prohrával s těma vyššíma hráčema, ale já si myslím, že určitě druhý poločas to byl náš nejlepší hráč a se to zvládnul velice dobře. A ještě k tomu běhu, když zastavoval potom v druhém poločase? My jsme ho stavovali, protože už jsme měli na hřiště Daniho a chtěli jsme ještě tam dostat útočníka vlastně druhýho, takže jsme se museli pro někoho rozhodnout a vlastně Buchyč nebo ten hráč, který tam zůstal, tak vlastně jediný, kdo ty breaky toho soupeře a ten střed pole a Pepa už toho měl dost, protože my v tom týmu prostě taky máme nějaký výrozy, kvůli tomu nějaký hráči nepřijeli, některý hráči prostě nejsou úplně OK a tam prostě za Danem a za těma útočníkama třeba nechat hráče, který pochytá ty zbylý breakový situace. Tak někdo poslední dotaz? Pokud ne, tak děkujeme, přejeme hezkou neděli. Já vás vítám u druhé části tiskové konference, vítám zde kouče Martina Svědíka v jeho premiéře na lavici FC Vysočina v mistrovském utkání, která si nemohla dopadnout lépe. Jak jste zápas viděl? Tak myslím si, že to byl zápas dvou poločasů. My jsme vlastně šli do utkání s tím cílem samozřejmě mít dobře organizovanou kompaktní obranu, ale chtěli jsme vlastně mít pressing vysunutý ve středním pásmu a tam získávat balony a v podstatě nebezpečně hrozit každou kolmou přihrávkou nebo každou dlouhou přihrávkou za obranu soupeře. Tam to dohrát, vlastně nalíst na toho soupeře, aby neměl tlak na rozehrávku. Myslím, že ten první poločas se nám to i dařilo, by tam samozřejmě Slavia měla taky nějaké šance, ale v podstatě z toho vyústila i ta branka, kde vlastně jsme získali balon a dobrou přechodovou fází vlastně i dobrým zakončením jsme se dostali do vedení. Myslím si, že druhý poločas už bylo o něčem jiným, tam už opravdu jsme byli i nucený, Slavia zjednodušila hru, hodně to hrála přes strany vlastně a byly nakopávané balony, buď teda na Škodu, nebo potom na Necida. A v podstatě to bylo o tom, o té pozornosti v té 16, o koncentraci, o dobré obrané činnosti a o tom to poctivě dohrát, což si kluci teda šáhli na dno a je potřeba jim za to poděkovat, protože odvedli tomhletom, myslím si, maximální výkon. Byť samozřejmě zase můžeme říkat, že velice dobrý zákroky tam měl Rakován a že Slavie, já nevím, takový 2-3 šance tam prostě měla, takže jsme se neubránili tomu, aby šance neto, ale je potřeba taky vzít v potaz kvalitu toho soupeře. Děkuji za úvodní slovo, prosím, začněme k konkrétní dotazy, ano. Trenére, vy jste před sezónní tiskový konferenci říkal, že je lepší dostat Slavii na začátku. Jak moc vám v tomhletom cíli pomohlo ještě ten terén, který dneska byl hlavně v tom druhém poločase těžký a druhá část otázky. Probudil jste střelce Dvořáka, protože tomu se tady v těch sezónách mistrovských úplně střelecky nedařilo, ale teďka nějak jako užívá. Tak na první otázku musím odpovědět, že když jsem říkal, že je lepší je dostat ze začátku, tak to souviselo s nějakou sehraností, protože přišel nový trenér a souviselo to právě s tím, že v hlavě většinou bývá takovýhle počasí a vlastně to klima je takovýhle. To znamená, tam jsem věděl, o čem mluvím. Druhá část otázky, myslím si, že u Pavla to je velice poctivá příprava, to znamená, že má opravdu je dobře fyzicky připravený a myslím si, že to je o důvěře, že viděl celou přípravu vlastně důvěru a takhle jí splácí. Je to obrovský pracovitý hráč a myslím si, že je nedoceněný.
protože vlastně i jsem viděl tady pár zápasů předtím a reakce vlastně na něho a takovýhle věci, takže si myslím, že jenom když se podíváme, kolik je na něj faulů v tom utkání, dneska zužitkoval vlastně další příležitost, vlastně měl jednu a jednu proměnil, takže já doufám, že mu tohleto vydrží a možná to je i tím stylem hry, protože já vlastně, co jsem sledoval ty zápasy předtím, tak on se dostával hodně hluboko vlastně při tom bránění, teď to tak není, chci po něm právě trošku jiné věci a já myslím, že potom i dopředu má daleko víc cíly, ale souvisí to vůbec jakoby i s tím celkovým herním projevem toho mužstva, až si myslím, že mu to jako vyhovuje trošku víc. Děkuji, přejdeme k další otázce. Prosím, pane. Já jsem dnes, pane Cidíku, zeptal bych se, vy jste vlastně, když jste přicházeli, jste říkali, že Jihlava měla na podzim spoustu zápasů dobře rozehraný, vedla 1-0, ale dokázala to dotáhnout. Když jste vedli 1-0 v 10. minutě, tak byla tam trošku v hlavě taková ta myšlenka, bacha, ještě to vůbec nemůže stačit. No, tak samozřejmě s takovým soupeřem prostě musíte držet koncentraci do 95. minuty a já jsem rád, že vlastně ta koncentrace, a že si to ty kluci hlavně ověřejí, že v podstatě opravdu je velmi důležitý ten gól neinkasovat a věřit v ty naše schopnosti, že opravdu my tu rychlou nebo tu přechodovou fázi nemáme vůbec špatnou, máme hráče, který umějí nahrát, umějí zakončit a z toho můžeme profitovat, ale je opravdu velmi důležitý a Jihlava dostávala spoustu gólů po, myslím si, takových věcech nekoncentrace, zodpovědnost a takovéhle věci. A tohle to ty hráči si musí, jestli prostě máme hrát o záchranu, tak si to ty hráči musí uvědomit. A můžou být jako, můžou být fotbaloví, můžou být to, ale jak tohle to nebude v tom týmu a nebude to v tom mančaftu, nebude to mít v těch hlavách přepínání, útočná obraná fáze, prostě, tak nemůžeme určitě být úspěšní. A my jsme to dneska plnili a vlastně říká se, že jsme měli štěstí. A štěstí před připraveným, a my jsme na ten zápas dneska byli připraveni dobře. Děkuji. Líbal Deník, vy jste na Slavnost postavili dneska tři noví hráče, Schumacher, Buchta a Levin. Ano. Všichni jsou to defenzivní hráči a gol jste nedostali, takže jste spokojen s jejich výkonem? Myslím, jako tyhle tři hráči. Tak já myslím, že ta stoperská dvojice až na pár takových odkopů, což souviselo to, tak měla velice těžkou práci. Ta Slavie si potřeba uvědomit, že má nesmírnou ofenzivní kvalitu a myslím si, že jak Petr Tlustej, tak Petr Buchta ty svoje úkoly zvládli výborně. Tylo Schumacher, byť jsme věděli, že je vlastně pod kartou už z prvního poločasu, tak druhý poločas taky velice, velice dobrá práce, ale já sice se ptáme vlastně na nový hráče, ale já bych tady zase vyzdvihl tým, protože my se můžeme upírat jedině touhletou cestou, že bude pracovat celý tým a dneska i takový Joška Urblík, který za normálna prostě si myslím, že tu zodpovědnost právě, že mu chyběla, tak dneska jste viděli, že prostě tu zodpovědnost měl daleko větší a zjednodušil ten svůj fotbal. Zjednodušil jedna klíčka maximálně prostě balon nahoru a myslím si, že v tomhle tom je i potom ta cesta. Ono je hezký, když obejde tři hráče, ale musí to mít nějakou konstruktivitu a musí to mít nějaký efekt. A bylo ve spou těch situacích vlastně i v té přípravě bylo, že to efekt nemělo. Takže on tu svoji hru musí zrychlit a zefektivnit, potom si myslím, že to může být velký hráč, protože má myšlenku, ale spíš chci, jakoby, myslel jsem to tak, že se přizpůsobil dneska tu svoji hru, přizpůsobil týmovýmu výkonu a to je důležité. Děkuji. Další otázka. Kdo bude tím zájemcem? Pane Sedíku, tam se na kolik tu dnešní výhru devaluje to, že vyhrál Slovácko, vyhrál Karvina, takže v podstatě relativně se nic nestalo na konci tabulky. Když chceme uspět s záchranou, tak se musíme dívat sami na sebe, jakoby nekoukat na ty soupeře. Myslím si, že ještě kdybychom měli sledovat soupeře a tohle. My se musíme koncentrovat na svůj výkon, ty hráči prostě musí jít do toho zápasu, takže myslí opravdu jenom na to, že my chceme uspět a nemyslím si, že by bylo dobré se zajímat jakoby něčím jiným, takže mě to tak nějak, jakoby tohleto taky to nesleduju tolik. Další otázka? Já se tam zeptám střídání Lukáše Vaculíka, bude se nějak komentovat, nebo je tam nějaký zdravotní problém? Nebyl tam zdravotní problém, ale ta pravá strana nám hořela, proto jsme vlastně volili Libora Holíka, který jsem přišel pro to, aby hrál a od začátku jsme ho nedali jenom proto, vlastně, že ještě nebyl úplně zvyklý na to mužstvo. No a chtěli jsme prostě do toho zápasu, aby nastoupil a vlastně tam byla pasáž asi od 50. do 60. minuty, kdy jsme vlastně všechny ty akce nám chodily přes pravou stranu, takže jsme na to museli reagovat, ale tím nechci říct, jakoby, že by to byla jenom samozřejmě Václava chyba, ale Holas má přece jenom větší rychlost,
je to mladý klub, to znamená, že jsme tam potřebovali jakoby hráče, který je rychlostně, na to líp. Děkuji, to je prosím. Děkuji, pane Svědíku, podrobuji Sport. Psychologická víra, protože vy jste měli, no máte ještě furt zvažený host poměrně, že jo, nejdřív doma Slávy, pak jako Plzeň. Není to i úleva pro ty kluky, že vlastně začnou tu ligu dvěma kolama, dvěma programa, i když by vlastně to šlo asi omluvit proti takovým superům, ale často to není pro zahrání s tím dobrý. Tak samozřejmě je potřeba si uvědomit, že kdybychom nezvládli obě dvě utkání a jdete doma prostě na zápas s Teplicema, tak už se dostáváte pod nějaký, velký tlak. Ale zase na druhou stranu, a já jsem to dneska před zápasem říkal, já jsem si vlastně přečet média a vlastně slyším to kolem sebe, s náma nikdo nepočítá, že bychom se měli zachránit. A pro nás to je, pro ty kluky, a jak říkám, jakoby co, tak jako horší už to být nemůže. Jakoby každý počítá, že se stoupíme, každý vlastně nás odepisuje a tohleto. A teď my vlastně v tomhle tom tu psychologickou výhodu, pardon, máme jakoby dobrou. My se nemáme z čeho být nervózní. My už hůř vlastně umístěni být nemůžeme, takže i s tímhletím vlastně jsme do toho zápasu šli, že nervozita vůbec není na místě. Jakoby. Naopak je tam důležitá ta koncentrace, zodpovědnost a všechny tyhle ty věci, které jsou v tom utkání důležité. A reagují na to dobře ty kluci, když vlastně si já mluvíte takhle, když vlastně připomínáte, že už není kam vlastně vnout, není kam spadnout. Já myslím, že to mužstvo celkově reaguje jakoby dobře na ty věci. Tak jak vlastně říká Jinda Trpišovský, že ještě si všechny věci nesedly, ani u nás si ještě nesedly všechny věci a nesednou, protože za měsíc a já nevím, dva týdny s tím mužstvem neuděláte úplně nějaký to, že by to opravdu bylo velmi dobrý nebo výborný, ale jsem rád, že se v tom zápase ty věci, prostě, co jsme třeba v té zimní přípravě dělali, čemu jsme se věnovali a kterou cestou se chceme ubírat, tak se v tom zápase objevili. A to je důležitý a to je z mého pohledu a z toho vlastně, co jsme si, jaký styl a jakou cestu jsme si zvolili, tak je to velice dobrý. Děkuji. Tak poslední otázka. Nebude. Děkujeme za pozornost. Já vám taky děkuji. Naschled.